Ale jako vaše prdele se mi nechce natačet. Tutut. Tutut, tut, tutut, tut. Tutut. Ty pičo, vole, já si to dám na profil. Ty pičo. Ty tak letěl. Wow. Doprava, ne? Moje. O pičo, Peťa vzadu. Tady, ale tady, to je Marek, to ne. To je David. S batuškem, jeho sandále. Jazda. Ahoj. Nazdar. Ahoj, zdravím všechny diváky YouTube. Alaky. Jo, a pozdravte taky všechny diváky mého profilu, kurva. Ano, zdravím tady všechny diváky profilu Yellow Boy a také Marek.Skoblej. Jo no, tež pozdrav, kurva. Dobrý den. Dobrý? Hej, já to pauznu, jo? Tak, vracíme se po malé reklamní pauze, komerční přestávce. David říká, že toto bude prej pískat. A to jsou prý kvítka. Bejvávali. Rozuměl jsem mu sice, že to byly nějaké pítka, ale chuj s tím. Jedeme dál. Po chodníčku krásně, aby nám policajti nic nemohli udělat, jako správní chodci. Ano, David už se vyjebal, Marek tež se vyjebal a já se asi tež vyjebu. Jedeme doprava prý. Áno, pravičko. Ty pičo, teď jsem mám zhučel. O tom to je. A o tom to je. A o tom to je. A je to pěkně na piču. Jedeme dál. Co je to depo? To je tam, kde chodí vlačky spát. Nemohl jsem. Alfa Romeo krásný. O, ještě lepší Volkswagen a to je Toyota a to je Ford prostě, jo. Tyčka, jo? Škodovka. Jo, tyčka, do píči, tyčka. Já se nevyhnu. Běžte do píči. Haha, malem letěl. Já jdu přehodit. Já ho odgrafu. Jo, přehazuju. O, potichu. Mobil, stůjte. A on má mobil. Hej, stopnem to. Tak pěkně počkat. A prej, jedeme dál, tak teda jo. Jedeme dál. Cítíš jako motorka? Cítím se jako motokar. Tak to. Drn, au. Do piči, mě vosa do řiti. Kurva. Mě vosa do řiti štipla. Jako fakt? Asi jo, fakt. Oh. Zastavíme? Ne, jebat. Zastavíme rozdělenou. Na ptáky jsme krátký. Ha, jak je to dal? Tyčka, Michal, já nebo ty? Já tam bude dřív. Hej, kterou tyčku mám mrdnout? Řekněte. Tak, tu prostřední. Ano. Teďka pohled z řiditek. Vidíte, krásné. Trošku se to třepe jak cip. Tady máš stabilizátor na kola. Na co stabilizátor? Ano, teďka zase pohled řidiče. Šofer prostě se nezapře, Marek zase si schovává tu svůj prdel. Davidek zase bez držení, už se radši chytil pomalem. Já to neumím, víš, tak abych... A bum. Do piče. A teďka pohled na chvíli na řidiče, teda šoféra, Marka. A nebo na mě. Jeden, jo, ona možná bude, počkat. Pojďte, Jedeme. Tak jedem. Ty pičo. To mě pojeb. Tu. Do piči. Takhle se objíždí retardér, abyste věděli. Ty pičo. Jedeme. Jazda. Padáme.
Jo, já si spadnu. Pravo, pravo, pravo. Vpravo. Wow. Hlavně si rozjedem to. Ano, David jede. Jako drak. Je to úplnej drak. Ano, a jsme na místě, tady pan Karel na nás čeká.